známou módní značku. Ráno mi v metru ukradli tašku. To snad ne. Tvoří ty nejkrásnější a nejdražší šaty. Našla jsem vaši kabelku v metru, tady. Můžeš dělat krásné věci. Jednoho dne vytuší příležitost. Ty jsi ta nová stážistka. To je dobrý nápad, Glorio. Předat své řemeslo dál. Máš talent. Proč to všechno děláš? Ani ji neznáš. Protože chci. Ty chceš? Co chceš? Stát se švadlenou. Premiéra týdne. Nevadí vám šít drahý šaty a pracovat o sobotách za mizerný plat? To, co se učíš, je řemeslo. Má cenu všech milionů na světě. Řemeslo můžeš předat. Hot Couture. V úterý ve 20:15 na Joy Cinema.